Dobrý den, opět po týdnu máme připravený pardubický zpravodaj. Vítejte u jeho sledování. Zbourat nebo nechat stát a opravit. Pardubické zastupitelstvo se musí poslední týdny potýkat s četnými otázkami na osud bytového domu u Přednádraží. Ten se má zbourat kvůli výstavbě modálního uzlu. Některým obyvatelům města a zástupcům opozice se to nelíbí. Vedení města by ale místo proměnilo ve vstupní bránu do města. Dům na náměstí Jana Pernera má být zbourán, a to kvůli přestavbě Přednádraží. V plánu na pozemcích za ním je totiž výstavba regionálního autobusového nádraží, které by tak dům odděloval. Zaprvé v prosinci zastupitelstvo schválilo záměr, že ten dům bude zdemolován. Potom jsme v dalším jednání zastupitelstva bohužel neuvolnili peníze na případnou demolici, takže zatím není vypsáno výběrové řízení na demolici, ale vedle toho paralelně samozřejmě se rozeběhly veškeré kroky. Opozice na posledním zastupitelstvu chtěla zrušit hlasování o demolici a počkat na vyjasnění možností ohledně získání pozemků, kde má terminál B stát. Odstranění objektu podle nich nepomůže a stavba navíc bude chybět. Navíc tvoří určitou logickou hmotovou uzavření toho Pernerova náměstí a ten stav za tímto domem, včetně starého výměníku, otevře pohled na periferii. Vedení města by ale zbouráním objektu chtělo vyřešit otázku parkování, které není u vlakového nádraží ideální. Budeme mít dostaven terminál veřejné dopravy pro městskou dopravu a v těchto místech je plánován terminál pro regionální dopravu, tak aby jsme sloučili tyto dva prvky veřejné dopravy do jednoho místa. Zároveň je tam plánováno i možná výstavba parkovacího domu, která v tomto místě do budoucna může chybět, protože dneska se parkuje v Lihovaru a nesmíme zapomenout, že jedná se o prodej Lihovaru, to znamená místa pro parkování by mohla zmizet. Město také vyplácí takzvané odškodné nájemcům, kteří museli z domu odejít. Jednalo se zhruba o 30 lidí. Se 4 stávajícími nájemci město ještě jedná. Problém je, že většina nájemců v tomto bytovém domě bydlela delší dobu, jsou staršího věku. Je to velmi těžká záležitost. Osobně jsem v kontaktu i s některými zástupci jak nájemců, tak i rodinných příslušníků. Řešíme i další formy pomoci. Například jsme sjednávali otázku psychologa. Další zastupitelstvo je v plánu 30. března. Téma demolice by se tam podle opozice mělo opět objevit. Vedení města předpokládá, že konečné rozhodnutí o veškerých krocích padne do dubna. Výstavní a společenské centrum Ideon zůstane prozatím ve vlastnictví města. Zastupitelé prodej objektu na posledním zasedání překvapivě neodsouhlasili. Někteří totiž nedorazili a k odsouhlasení chyběl jediný hlas. O prodeji se tak bude znovu jednat. Prodej pardubického Ideonu byl na programu zastupitelstva už na podzim. Závěr prodat výstavní centrum současnému nájemci firmě PVV za 19 milionů byl odsouhlasen. Teď se mělo vše jen rychle potvrdit, to se ale nestalo. Někteří ze zastupitelů, kteří chtěli hlasovat pro, na sále ale zrovna nebyli. O prodeji se tak bude znovu jednat na následujícím zasedání zastupitelstva, které se koná 30. března. Město Pardubice se chce pojistit, aby firma AV nerozjela naplno spalovnu v Rybitví. Právě obec, ve které se spalovna nachází, nyní pořizuje první změnu územního plánu a město se může jako sousední obec zapojit a podat připomínku. Rada schválila připomínku do pořizování územního plánu obce Rybitví s tím, že obec Pardubice, když to řeknu takhle, si nepřeje, aby na území spalovny vznikla jakákoliv spalovna nadregionálního významu. Nadobecní, jakoby větší než obecní, a protože obec Rybitví, jestli se nemýlím, má zhruba 1500 obyvatel, tak to, co vyprodukuje těch 1500 obyvatel a víc nic. Kromě toho v zastupitelstvu byla schválena také připomínka, taková spíš deklaratorní, politická, že si to tam prostě nepřejeme jako celek. Od pondělí 27. února do 2. května je uzavřena ulice Kotkova, a to v úseku od křižovatky s ulicí Dašická po křižovatku s ulicí Studánecká. Komunikace projde rekonstrukcí a odvodněním. První etapa se bude týkat úseku mezi ulicemi Dašická a Gebauerova a potrvá do 13. dubna. Druhá etapa se uskuteční v úseku mezi ulicemi Gebauerova a Studánecká a potrvá od 18. dubna do 2. května. Výjimkou bude 15. duben, kdy se ulicí poběží pardubický vinařský půlmaraton.
Bezplatná právní poradna, která v Pardubicích funguje už téměř půl roku, má úspěch. Navštívili ji už stovky lidí. Advokáti z Pardubického kraje pomáhají občanům každou středu v budově magistrátu ve Štrosově ulici. Zájemci mohou zdarma využít základní právní pomoci a případně zjistit stručný nástin možností řešení problému a na koho se obrátit. Z pardubického letiště si už brzy zaletíte do Londýna. Do Pardubic se od konce října vrátí pravidelná letecká linka nízkonákladového dopravce Ryanair. Bude se létat třikrát týdně. Irský dopravce nabízí letenky často v akcích i za několik stovek. Pardubickému letišti by měla nová linka přinést 50 000 cestujících ročně. Přes 200 žádostí o startovací byty obdržel ve druhém kole pardubický magistrát. 26 nájemců se už může radovat, byli vylosováni a čeká je stěhování. Největší zájem byl o byty v ulici Sokolovská, Gagarinova, Bělehradská či Havlíčkova. Loni to bylo 184 žádostí, letos ještě o 20 víc. Výhodné startovací bydlení pro mladé aktivní lidi v Pardubicích táhne. Ti se minulý týden zúčastnili veřejného losování a někteří se mohli radovat. O všechny byty byl velký zájem, někde i enormní. Například k bytu v ulici Sokolovská magistrát přijal 31 žádostí. 57% žadatelů je mimo pardubických, to znamená, jedná se o mladé perspektivní lidi, kteří mají práci u nás v Pardubicích, nicméně v Pardubicích nebydlí. Tím důvodem právě je, že tržní nájemné se pohybuje ve velmi vysokých částkách a jim se zkrátka vyplatí bydlet v okolí Pardubic. A to je právě ten důvod startovacího bydlení, abychom jim po omezenou dobu umožnili za rozumné peníze bydlet v městském majetku, aby si ideálně tyto ušetřené prostředky ponechali a pořídili si do budoucna vlastní bydlení u nás v Pardubicích. Minimálně pro příští rok chceme mít připraveno další 25, celkem bychom tedy již nabízeli 75 startovacích bytů. Z dalšího dílu pardubického zpravodaje je to vše. Já se budu těšit opět na viděnou.